Je jí 23 a je prý krásná. Jak se psalo? Velmi stepilá, úžasné černé vlasy, plná postava. Krásná i na duchu, milá, vzdělaná a znalá způsobů. I hned má nápadníky a ona, zřejmě kvůli nedostatku citu v manželství, se nehodlá držet zpátky. Jejím prvním milencem je básník Václav Bolemír Nebeský. Její láska k němu je jako oheň, prudká a spalující. Nebeský to však dlouho nevydrží, přece jen jde o poměr s vdanou matkou 4 dětí. Ale je to právě on, kdo jí ponoukne k psaní. Pod jeho vedením také v roce 1843 vydává svůj první literární počin. Báseň s názvem Ženám českým.